Dámy a pánové, právě nám skončil festival Stříbrný vítr, 5. ročník, a já tady mám kluky ze souboru z Matkaři Dobronín a ty nám přivezli Podnebí inscenaci. Tak jak se vám hrálo na konci festivalu? No, já, to by byla spíš otázka naproti na herce, ale já myslím, že tady se hraje vždycky dobře v Písku, takže určitě fajn. Vláďo, ty jsi to režíroval. Jak to podle tebe dneska dopadlo? Trošku jim to sedělo na prdeli, ale dobrý režisér nemá být nikdy spokojený. To je pravda. No a jak se vám to povedlo? Jak takový první dojmy jako osobní, jaký máš po představení? Trošku nám to sedělo na prdeli, ale pak to šlo. No já myslím, že to bylo skvělý a hlavně jste zakončovali festival 5. ročník, což je samo o sobě docela fajn zakončovat, že jste mohli vidět různé inscenace a hlavně to bylo náročné, že jste se museli soustředit na sebe až vlastně nakonec a doufáme, že přijedete i příští rok. Co? To záleží na pořadatelích. Ale jo, budeme-li mít s čím, tak rádi přijedeme. Určitě vás pořadatelé pozvou i na další ročník. Tak přátelé, to byl 5. ročník festivalu Stříbrný vítr, divadlo Pod čarou, mějte se hezky a ahoj!